Dámy a pánové, je to potvrzené. Potvrzené je na 100% už dávno, že Ice Cream je syn Evilna, ale je také potvrzené, že brzy vyjde hra Ice Cream 4. Podle nás je to na 99,9% pravda. Nevím, jestli dřív vyjde Evilna 2 a potom Ice Cream 4, asi nejdřív to Evilna 2, pak to je na Ice Cream 4. Samozřejmě všechno budeme natáčet, budeme se snažit to všechno stíhat a aby jsme viděli, že to je potvrzené, tak si pustíme takové video, které natočilo, nebo které tam vydalo na svůj YouTube kanál Twelve, kdy vlastně tam si potom pustíme něco ještě k Evilna 2, ale tohle to je třetí speciální díl. V minulém díle jsme si něco říkali o Ice Creamu 4 a dneska si teda povíme ještě jednou celkově a ještě něco líp. Zjistili jsme novou teorii, jdeme na to. Dámy a pánové, dejte like, odběr, zvoneček, jestli chcete, aby tu byl další díl speciální. No a my už můžeme jít na to. Na čem to funguje, jak má. Tady už vidíme logo Ice Creama 3, 12 a tady už vidíme cutscénu z Ice Creama 3. Vidíme tu, že je tady ten road nebo ten a je tam rok 1955, je to teda v ruštině, takže teď to nemůžeme přeložit a vidíme tam, že je tam jeho otec. Teďko někdo přijde údajně ke dveřím a bude mu házet někdo dopisy, počkáme se chviličku. A ano, teďko tam přijde, mělo by to být Evilna, je to matka toho teda Ice Creama, teď by tam měla přijít Evilna a měla něco říkat, já teďko neslyším, když tam má zapojený mikrofon, jo. Takže něco teďko tam ta Evilna říká. A vhazuje mu dopis, kde mu přeje v nějakým narozeninám 15. 16. nevím. A tady už je vidět, jak se narodil Ice Cream. To teda, já se na chvilku zastavím. To teda nebylo vidět, nebylo to vidět, když jsme to hráli my, jenom si to na zkoušku, ale teď to teda uvidíme, to tak jdeme dál. Teďko už se to přibližuje, já to dělám, abych potom to mohl synchronizovat. A tady už vidíme, jak malý dítě, což je Road Ice Cream, jak ho drží tady vlna. V té době asi možná ještě Evilna byla hodná, nebo na svého syna asi hodná jako byla, ale nevím, jestli byla hodná i na to. Přejím k dalším narozeninám, přeje 1955, píše Evilna dopisy. Můžeme vidět tyhle ty dopisy vždycky, když zapneme hru Evilna, teď jsem to stopnu, teď jsou teda položený na to a když jsme teda hru Evilna, tak tam takovéhle nějaký dopis byl. Takže jdeme dál, teď nevím, teď se to úplně nějak změnilo a asi si to přemodernizoval Ice Cream a uvidíme tady nějaký rok ještě, bo neuvidíme. Tady něco vidíme zase opět v té ruštině, ale to já teda nevím teďko. Teďko přeje k 17. narozeninám, teďko k 18. nebo nevím a takhle prostě Evilna přeje, hodí to na zem a teďko už tady vidíme, jak se tam různě válí ty dopisy. A takhle. A já se omlouvám, musel jsem si dát. A my už jdeme na to, jak skončili jsme u těch dopisů. Jdeme tu dát dopisy. Teda ještě pořád s tou knížkou na té zemi. A pořád běží ta ukázka. Teďko teda se to otáčí, nebo nevím teďko, co se tě momentálně děje. A otevře se to a najednou to vidíme. Teďko bychom to měli vidět, ano, správně, jak jsem vám v minulém videu ukazoval tohle, že to asi není pravda, že to asi fake, tak to asi pravda bude. Teďko nevím, jestli to bude v Evilna 2, nebo to bude v Ice Creamu 4. To mě opravdu zajímá, ale tohle to bude asi Ice Cream 4, protože tady to. To je něco rusky napsáno Ice Cream 4 Advent, což teda nevím, ale mělo by to být v té 4. Pokud to není bude v té 4, tak uvidíme. Myslím si teda, že 4 bude Evilna 2, bude na 100%. Teď tady mám ten, tenhle ten, teď jsem se zastavil, tenhle ten jakože elixír, nebo nevím jak to říct, tenhle ten experiment, nějaký prostě tuto lahvička v tom, tak to v Ice Creamu 3, když zachraňovali ty děti, tak to vypadlo Ice Creamovi a z toho si potom dělal zmrzlinu. Je to opravdu zajímavá teorie, jako vývojářům velký palec nahoru, pokud to tohle to tam všechno bude, takhle to má spojený, protože než by to někdo vymyslel, než to tam že ho dají, všechno to jako opravdu je jako skvělé. Což opravdu cením, že si tam to fakt dali záležit, že to takhle spojili hezky a udělali to takhle. Teď si ta knížka zavřela a tady máme vlastně už Evilna
Když píšeme, dámy a pánové, když píšeme do Evil Nun Easter Egg, nebo když ho prostě zapínáme, tak tam, že napsat tohle, co je, tam příště zkusím napsat teda Sylvan, nebo co to bylo, víte co? Tady je napsáno teďko rod Sylvan, tak zkusím to tam napsat. Uvidíme, jestli to teda bude ono, nebo nebude, uvidíme, mohlo by se něco stát, byl bych opravdu za to rád. Tak to příště zkusíme napsat, tady už máme teda... Odemkli se to, teď uvidíme tu lahvičku. To je ice cream 3 konec, to není 4, to je 3 konec. Tady vlastně zachráníme to dítě v tom a tady v té krabici a tamto ještě dítě, jak bylo uvězněné, takže zachráníme 3 děti najednou. Jsem to zastavil, teď tam přijde ten ice cream za chvilku. Ta krabice, aby šel za náma, tu ten taky a ten jak byl v té kleci. Tak teďko tam přišel ice cream, no a to asi úplně nebylo alright, ale úplně to asi není úplně v pohodě. Teďko je všechny zmrazí, no jak jinak, že jo. No ale každopádně, kdybychom tohle s tou udělali, tak já bych se bál, že jsme tu hru pokazili, ale nepokazili také to. A tady tuto lahvička vlastně byl ten obraz, to jsme si ukazovali, teď jsem teďko to říkal. A teďko tu lahvičku vlastně ten dotyčný vezme, vyjde ven a... Odjíždí samozřejmě, tohle co bych se třeba leknul, ale já jsem to pokazil, kámo, ne, tak to bych musel dělat celý znova, ale je to správný konec a absolutně nevím, proč to všeho odveze, jsme ty děti nezachránili. To, teďko tady ten tajný konec, natáčel co i český youtuber Porty, já měl jsem teďko dávat, nebudeme jediný youtuber, který jsme našli takhle s tím tajným koncem a... A má zmrzlinu a jak jinak asi tlousne, že jo, a ice creamová zmrzlina není úplně na hubnutí, no, ono se po smrzni neubne, ale tohle to teda úplně jako to. Tak, teď bych se koukal na ruku, stloustne a tu už je se, a tlustej. Teďko by, vlastně to je v tom domě a ice cream teďko, nezemrazil, kámo, fakt, počkej, cože? Jo, tak teď nezemrazil, teď absolutně nevím proč. A teďko ten ice cream někam s těma dětma odjede. Pokud se nemýlím. Ne, tak tam zůstane stát, dobře, tak tam zůstane stát, beru to zpět. A tady už vidíme, že tam je ten ice creamovo táta. A vidíme toto, já se na chvilku zastavím, a nebo ne. A vidíme tady, že jo, titulky, jak jinak. A já se musím teď na něco tady rychle podívat, protože, jak víte určitě, že jsou online hodiny, tak jestli mi za chvilku nezačíná náhodou nějaká ta hodina. Každopádně... vidíme tady teda ten konec, že jo, a jsou tam různý obrázky, což teda taky to, za chvilku už to pošoupnu a pošoupnu to, tady pořád jsou ty titulky, ale my chceme vidět takový jediný tajný konec, tady už ty titulky dobíhávají, už to zrychle nějaký tady vpak, nějaký dítě a to, tak tady potom ta, že jo, ty koníka, jak tam má ta věž a teď už to dobíhá poslední textík. A teďko by se mělo něco stát. Teďko tady vidíme tohle a teď by tam údajně měla přijít Evil Nun. Měla by tam teda přijít ta Evil Nun. Zvědavý teda, jestli tam přijde, ale určitě ano. Teďko tady ten camp, že jo, a tady vidíme nějaký pomník a tady už vidíme Evil Nun. Fuj, to je bota. Evil Nun jako, koukejte teďko, teď je tady přišla. Ta Evil Nun je pěkně hnusná, když se na ní podíváte. Jako fakt hnusná, já musím zavřít oči. Koukejte na to. Finally, the waiting time is over. Evil Nun je pěkně hnusná, protože jako fakt jako tohle je opravdu strašidelný, nebo je to takový hranový, má to svoji atmosféru, tak se si ještě takhle směje, kámo. Tak to je konec tohoto dnešního videa, možná se vám to zdálo, že to bylo krátký, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr, zvoneček, no, úplně 8 minut, není krátký. Za nějakých 5 lajků bychom si mohli natočit další teorii, kde vám ukážeme, jak vypadá menu Evil Nun. Představ si to, že prostě menu Evil Nun už je hotový, takže na to příště podíváme za těch 5 lajků, uvidíme, já to stejně natočím. Dneska teda není tady Vítek, ani tady nebude, ale až se bude Evil Nun, tak samozřejmě bude. Takže dejte jako odběr zvoneček, sociální sítě dejte dole v popisu videa, sdílejte tohle video, podívejte se na naše webovky a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, třeba s Evil Nun 2, pokud teda samozřejmě do té doby vyjde, ale já věřím, že to vývojáři stihnou, tak se uvidíme u nějakého dalšího videa, teďko by měl být zase nějaký a zatím čau.